Quindi volevo giusto sapere se c'è un modo. Se c'è qua. Linky, Linky, Bacco! Předávka. Dá se ho hledají. Není. Další předávka. Ty, já jsem dobře proklous. Už se nevrátí. Není. Já nestíhám, kde je. Bratrčka bude. Není bratrčka. Už. Mlej. Bas, ty vole. Bas ho ulovil teďko. Jo. A ten už se to nechá. Teď už se ho budu hlodat. Tak to jim vydrží ještě na dlouho.